lehkému zranění až na nějakou drobnou oděrku, což je teda zázrak. Vzhledem k těm schodům i vzhledem k tomu, že doopravdy některé ty aktivity tady nebyly až tak úplně jednoduché a mohlo se tady cokoliv stát, ale nicméně zvládli jste to, což je super, za to vám teda moc děkuju. Jinak, co se týče jednotlivců, já nemám nějakých zásadních výhrad, byly tady drobnosti, ty jsme si vyřešili, víte jak? Teď mi jenom řekněte, kdo z vás nejvíc klikoval a dřepoval. Balone vyzvednou ruku. Tak dobře, kdo udělal kolik kliků, kolik dřepů? Ondro. Tak jdeme, nahlas. 500. Padá tady číslo 500 nebo 600 dřepů. Kde je další? 1000. 1000 dřepů, výborně. Kde je další?